ten ženich, kamarádka od druhé třídy. Tak jdem na to, no. Víš, jak to vypadá? Dráž? Dobrý. Jenom bych chtěl přát štěstí a všem dobrým lidem na celém světě, ale hlavně tady. Every breath you take and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. And every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Táži se vás, pane Karásku, zda dobrovolně vstupujete do manželství s paní Pavlínou Malátovou. Ano. Ale teď pozor. Bylo jasný. Se táží vás, paní Malátová, zda dobrovolně vstupujete do manželství s panem Marcelem Karáskem. Ano. Takže já i svědci jsme to slyšeli všechno zřetelně, jasně. Pohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Prosím, abyste si vzájemně vyměnili svými prsteny. Every move you make, every vow you break, every smile you fake, I'll be watching you. Oh, I'll be watching you. Oh, oh. Američtí vědci John Penbrush a Janek Štětečnický polského původu a Gregor Blackwhite zjistili, že malíři při malování osoby černošského původu spotřebují až 7krát více černé barvy, než když malí osobu bílého původu, že? Takový zajímavý.